Ve chvíli, kdy ve Scopusu najdete vhodný zdroj, můžete ho zkusit ještě vytěžit na zdroje další. To se dá udělat asi třemi způsoby. Prvním je projít si dokumenty použité v tomto zdroji, což znamená references, které jsou seřazeny vždycky pod článkem, což znamená, dívám se tady, jestli nenajdu něco, co by se mi taky mohlo hodit. A nutně to ani neznamená, že já využiju tento zdroj, ale skutečně ho můžu použít jako takový rozcestník. Druhou možností je podívat se, kým byl tento zdroj citován dále, což vidím tady, cited by 63 documents. Takže se podívám, jestli náhodou autoři budoucí nejsou pro mě vhodnější nebo zajímavější a jestli mezi těmito dokumenty, které citovaly můj zdroj, nenajdu něco, co se mi opět může hodit. No, tak to vidím zase vlastně jako výsledek vyhledávání. A když se vrátím zpátky, tak třetí možností, jak vytěžit tento jeden jediný zdroj, je podívat se na příbuzné dokumenty, related documents, kde vidím zdroje, které měly zřejmě nějaká podobná klíčová slova, nebo na základě nějakého klíče ten systém vyhodnotil vlastně podobnost s tímto dokumentem. Takže zase se můžu podívat buď jenom sem, anebo si otevřít tuto možnost podívat se na všechny dokumenty. A už to vidíme, takže to bylo podle references. A zase vidíme teda hrozně moc výsledků, které ale můžeme nějak filtrovat. Třeba si vzít z posledních let a omezit to úplně stejným způsobem jako původní výsledek vyhledávání.